tady jeden, tamhle se nehlásí. Čili už se můžete začít rovnou párovat. Ať se zbytečně nehledáte. Ale pozor, zajímavější informace, nebo než dovolíš, jsou tady nějaké dívky, které mají rády jenom dívky? Ano, těch dívek je tady víc. To je taky dobrá informace pro muže, protože to se nám líbí. A já mám ještě jednu otázku. Je tady prosím vás někdo, kdo má rád nebo kdo miluje našeho kolegu, který má dneska všechny dne, Leoše Mareše? Dobře, pro vás tedy uděláme opravdu výjimku, nikdy jsme to ještě neudělali. Naposledy v Merlinu. A vzhledem k tomu, že Hemlín je dneska poprvé otevřen, tak si to zaslouží právě tohle místo. Dámy a pánové, my vám dáme jeho telefonní číslo, abyste mu eventuálně napsali vzkaz, nebo zavolali, nebo prostě třeba popřáli k narozeninám, až bude mít. Prosím vás, připravte si mobily, kdo chcete, jo? Samozřejmě nenutíme nikoho. Nebo tušku a papír, ať si to máte prostě kam napsat. A já diktuju. Telefonní číslo Leoše Mareše je 603 280 a 180. Takže mu prosím vás zavolejte, bude mít obrovskou radost. My máme od něj pro vás píseň, kterou složil on sám, jenom pro tento speciální večer. Udělal to rychlou jehlou, takže to nebude možná moc kvalitní nahrávka, ale dejme to, je to pro vás. A zavolejte mu kdykoliv, on se na to těší. A určitě volejte.